Takže čau lidi, dneska to bude další video z mé série. Dneska to je zápas finále Ligy mistrů mezi Slaví Praha a Manchester United. Tady vidíte hráče, jak se připravují na toto finále, které je v Madridu. Je to hra PES 2010, takže pro Everton Score 2010, takže vidíte finále, snad vyhraju, musíme doufat, já už to radši přeskočím, aby jsme mohli už jít na zápas. A máme to tady, slavnostní výkop. Jsme jako domácí, hraje se snad na jeden zápas, protože hrál jsem osmifinále, čtvrtfinále, jsem v finále na dva zápasy. Takže když tak by to byly part 1, part 2. Tak pozor, pojdeme rme. Naběh, naběh! Pojď! Pojď! První velká příležitost bohužel neskončila gólem, ale to vůbec nevadí, snažíme se dál. Hraju na poloprofesionála, protože na profíka bych to vůbec nedal, tam skoro nedám góla. Je pravda, že jednou jsem postoupil skoro ze skupiny, o dva body mi to uteklo. Před snad Milan byl lepší než já, bohužel. Ale měl jsem 7 bodů, druhý 9 bodů, no tak nebylo to špatný na profíka, no. Takže minulý zápas jsem hrál proti Realu na poloprofesionál, vyhrál jsem 6-1, to bylo takové nic moc. Ale proti Barceloně to bylo jiná kapíčko, to bylo trošku těžší. A pozor, pozor, aby nám nedali góla. Hlavně by nedal červenou, dobrý. A jenom žlutá. To vůbec moc nevá. Žlutá. Ale aby nám spíš nedali gola. Oufa, ty vole. To já jsem se lek, že mi si dám vlastňák už. Ty vole, takže jen jsme měli štěstí jak prase. Maňák, pojď. Iš ty. To nevadí. Fabio! Ale pozor, aby mu Standa... Ano, sebral mu míč, ale šel do zámezí s míčem. Ale pozor, aby jsme nedali góla. Oh! Takže na jich hledeme, nema. My jsme to stihli celý zápas, chci právě stihnout. Taky hraju na 5 minut, protože na 4 tady vůbec není. Ale 5 minut podle mě je jak 4 minuty. Pak 10 minut to by bylo trošku delší. Takže na Rafalma. Manchester United teď drží míč. Macheda. Giggs. Ale pozor, Vaňák kraje tuto střelu v 42. minutě. Vidíte, jeden poločas trvá jenom 4 minuty, což je úplně bezvadný, nechápu to skoro. Jak může takhle na 4 minuty. Zápas mi vyjde na 8 minut, teda jestli vůbec dá někdo góla. Takže první poločas končí za stavu 0-0 a Manchester United rozehrává. Rafael. Jen já tam asi za chvilku dám šmica, ale pozor na to šiče, by jsem vůbec neprohrál. Cítě se... To byla nebezpečná střela, která šla na naší branku. Naštěstí Martin Vaňák nemusel zasahovat a šla hlavně ta střela vedle. Takže tam je to celkem jedno, ale pozor, dobře jsme se ho udělali. A teď pojď Naumov. Naumov nahrává Vlčkovi, Stando, pojď!
Kartička. Stanislav Vlček. Bohužel neotevírá skore tohoto zápasu. Zatím hrajeme s Manchesterem United ve finále. 0-0. Snad nedojde na penalty, protože tam bych nejspíš zklamal. Protože já tady mi vůbec nejde chytat, nebo nevím. Skáká do strany, ale teď! Ty vůgo! Stando. Ach jo, vidíte, tlačím se druhý poločas do šancí, bohužel to k ničemu nevede. Nebo spíš nevede to ke gólu. Standa Vlček, pojď. Škoda. Fabio. Když jsem ho tam trošku vzal. Ale snad to moc tak nevadilo. Tak teď má teda Anderson, Owen, Rafael. Pozor, hoši. A Naumov už se je udejchaný, nebo skoro on je udejchaný, asi už celý tým, jo. Takže na to. Třeba ani tady prodloužení nebude. Já nevím, jak to tady bude. Takže hrajeme teda na Santiago Bernabeu, mám pocit. Ale pozor na Naumova, který neotevírá skore! Podle mě chytá Van der Sar, který je hodně dobrý gólman, bohužel. A já ho nemůžu překonat. Takže no, zatím to nevypadá moc dobře s náma, ale to se snad vylepší. Pojď. To je škoda, natáčím, teď je za 10 minut 8 bude. Penalta. Je offside, dobrý. Už jsem myslel, že je normálně penalta, protože jsem ho tam docela podle mě dost faulnul. O, tak. To se nebylo. Pojď tam do, máš to v rukou. Standa! Nic. Ale ještě máme. Příležitost. Naumov! Jukusčák chytá, to teda neznám. A toto asi bude první konec celého zápasu a počkejte. Go to overtime, aha. Takže toto bude zatím konec videa a za chvilku natočím prodloužení o penalty, takže čau.